domácí zvíře. Živím se s rmím žížalami, hmyzem. Tečka. Lidé mě chovají pro maso a vejce. Bydlím v kurníku. Tak, slepice. Slepice. Tak druhou hádanku přečte vaší. Umím léta. Živím se s ním. Dříve jsem doručoval po postu. Nyní bývám, chovám pro okrasu. To je holub. Tak jak jste poznali toho holubaka, že to je holub? Poštu. Tak, poštovní holuby byly. Tak, další hádanku přečte Kája. Má pasus. V klidu, ne, neho. Pasu se na louce. Vnísem si bou velikonoc lidem dávám léko maso. A v lnu jsem menší. Tak. Ovce. Tak a jak jste poznal, že to je ovce? Když je tam mléko. Mléko dává, je mléčný sír. Je ovčí sír, ano. A dobře, tak ale mléko dává i kráva. Jak jste poznal, že to je ovce? No já vím, že dává vlnu a že ano, Vašík. Velikonoc. Myslíš si to samé, Vašíku? Jo, podle toho jste postali hosty, tak poslední. Jsem mohutné zvíře, v létě se pasím na pastvinách, lidé mě chovají pro maso, hovězí a mléko. To je kráva, protože my si říkají v prvouce, no, že je to tur domácí a že nám dává hovězí a maso. A Kájo, dokázal by si říct, jaký maso dává prase? Vepřový. Vepřové, ano, správně, vepří. Super. Tak zkusit. Proto se mu říká vepří. Ano, tak a teďka zkus Kájo přečíst další. Ano. Jsem velké zvíře. V letě se proháním na loukách. Tak loukách, tam je tečka. Loukách. Nauka. Chovají pro zábavu. Lidé mě chovají pro zábavu nebo na práci. Kůň. Kůň, ano. A poslední. Se pořádně rozlobit. Mám krásný ocas a jsem ptát. Lidé mě chovají pro maso. Hezky, hezky. Krácám, protože to je... A protože to není dva. Hudr, hudr, hudr. Dobře. A co vám tam teda zbylo? Kachna. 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 Proto to nebyla kachna, ten krocan, protože kachna nemá krásný ocas, že jo? Ten krm má krocan. Teda je krásný.